Čau lidi, já vás zdravím u dalšího videa, po dlouhé době teda. A teď je takový zvláštní video, protože začínáme novou sérii s tímto strojem. A už jsem to dlouho sliboval, že něco takového udělám. Enduro škola na Simpsonu. Na Simpsonu to je proto, že jako lidi mají různý finanční situace. A já jsem v takové situaci, kdy jako mám Simpsona prostě na enduro a s tím můžu jezdit v terénu. Takže mám Simpsona enduro a s tím vám ukážu nějaký různý kousky a psí kusy, co jdou dělat. A v tomhle díle se podíváme na to, jaký jsou základy a seznámit se s jízdou v terénu. Takže jako první bych teda řekl, že je třeba mít v lepším případě nějakou enduro motorku, jo, já mám Simpsona, ale jde to na všech ostatních a bude to o poznání lépe. No a samozřejmě jsem dozadu pořídil konečně drapák, krosovou gumu pořádnou, sice už je jetá, ale to vůbec nevadí, na tohle to bohatě stačí. Takže bychom se podívali na nějaký držení rovnováhy, vůbec jak se na té motorce má stát. Pak si uděláme nějakou osmičku, pomalý zatáčky a otočky na místě, jako je přes zadní brzdu. A můžeme zkusit i přes nohu, no. Takže se na to podíváme. Podíváme se teda na ten základ vůbec jak na motorce sedět, jo. Může se sedět takhle jako na krávě, prostě v pohodě. Ale lepší je prostě jezdit ve stoje, jo. Jezdit ve stoje, ale na tom jsem právě to takový jako špatný, protože tím stupačkám moc nevěřím, přeci jenom jsou takový slabý trubičky, takže si může stát, že na tom videu prostě bude jezdit sedět, což je taky možnost, ale ne každý takhle jezdí. Ale jak jsem říkal, většinou se jezdí ve stoje a to vypadá jako tímhle způsobem, prostě se zvednete, no a on to na tohle to moc nejde, protože já mám řídítka jako u břicha, jo, nastavený, takže ono to není úplně podle jako dobrých věcí, ale prostě je to tak, nebejt jako, takhle nebejt, jo, takhle taky ne, prostě, to je blbost, a bejt jako takhle, ono to prostě nejde, no, takhle jako záda mít rovně, jo, no a když si bude přidávat plyn akcelerovat, tak je třeba tím tělem jít taky dopředu, jakože, prostě, já to pak ukážu, až budu jezdit, jo, že to tělo se takhle, jako hne takhle dopředu, a prostě, jak se přidá ten plyn, tak hned se musí takhle jako na to přední kolo, protože to může mít tendenci se zvedat na zadní. A naopak, když se bude brzdit, tak zase jako to tahat na to zadní kolo, jo, protože se může stát, že třeba se rozbijete hubu. Jo, takhle to prostě, jo, ono to vůbec na tom nezáleží, zase každý vyzkouší, jak chce, jo. Tak. Tak, jak jsem říkal, je třeba to rozjezd trochu, jo. A jak přidám plyn, tak hodí takhle odpřeju prostě. Jo, teď se v pohodě můžu zase otočit, tam je takový ty, ale teď když budu brzdit, tak je to samý, jaká jdu dozadu prostě, jo. Nakonec si na ten zadek, teď se můžu otočit a prostě jakmile přidám plyn, tak zároveň se prostě naklonit na ty řídítka, takhle se můžu na ty řídítka se naklonit, no a při brzdění jít dozadu, já to tady sice moc nedělám, ale to je, protože jsem chtěl jet smykem, no. Takhle nějak by to teda mohlo, spíš nemuselo vypadat, ale to je jedno. Na to nejezdí. A teď bychom se podívali na to, jak udržet třeba rovnováhu. Jo. Já to teda předvedu a něco vám k tomu řeknu. Jo. Takže to jdem zkusit, nevím, jestli se mi to povede, alespoň vidíte, že to není žádná sranda. Jo. Tak jdeme na to. No, tady s tou rovnováhou teda je třeba si pomáhat třeba brzdou, jo. Furt spojku, nic vtahu, prostě pomáhat si tím, no, mi to teda chcíplo. Ale to nevadí. Pomáhat si prostě brzdou, přidávat se do toho plyn a snažit se jako vyrovnat tu motorku a mít ji jakoby v tahu, ne? Ale zase ne moc, no a tam se mu to moc nejde, protože to chcípá, spojka jde špatně, jo, to je pěkná věc tady, co? No, ale jako dá se, není to žádná paráda teda, no kdyby se mě jako nesekali řídítka, tak je to možná nějaký lepší, ale já tam nějaký špatný ložiska, ono se to jako zadrhává, no, že to prostě nejde tak úplně tak jako pěkně, a když se to podíváme ještě dál, jak to vypadá, jo. Dá se, no, prostě takhle nějak. No, by šlo. No, takže takhle by to bylo s tou rovnováhou, není to žádná sranda. Takže to je bylo tohle, to je další část splněná, můžete ji trénovat, ale než půjdete, tak se podíváme na další věc a tou je jízda pomalej rychlosti do osmičky nebo otočky kolem nějakých věcí. Takže já si půjdu podívat tady do houští, jestli tam najdu nějaký klacíky a udělám si z toho
menší slalom a budu zkoušet jezdit osmičku v rychlosti chůze nebo ještě pomalejc. Tak jdeme něco najít. Ačkoliv se může zdát, že tady jsou všude stromy a zeleň, ale najít tam nějaký pořádný klacky na vytyčení osmičky může být dost těžký u oříšek a já teď jdu něco najít. Jsem si našel nějakou větvičku na... Je to suchý, jo? Jste si nemysleli, že tady trhám živý strom, je to suchý. Žádný větve, jo? To bylo ulomený. Takže jsem si našel větvičku na vytyčení a nalámu kousky a pak už vyjde, až na to půjdu. Práce pro ten YouTube i občas bolí, ty kopřivy jsou znát a to má dlouhý oblečení. Ale dal jsem ty kolíky a oni možná nejsou vidět, ale tady je jeden. Tady, si pamatujte. A jeden, dva, 6 metrů. Je další teda, jo. Takže já teď vezmu motorku Simpsona a budu to vyzkoušet. No, v té osmičce teda je to hodně podobný jako... No, teď to kouže, to pak vysvětlím, co se stalo. Ale když jezdíme tu osmičku, je to hodně podobný jako když se snažíme udržet tu rovnováhu v pomalý jízdě, nebo zastavit. Takže je třeba si jako pohrávat se spojkou s plynem, do toho nějak použít ty brzdy, jo. A na to zatočení je třeba přesouvat těžiště, jo, to jako teď dovnitř. Jo, on to moc na tom prostě, ten Simpson na tom moc není dělal, jsem si šláp, no, takže nejezdím na žádný body. No, takhle nějak možná, no prostě přehrát si s tím. Teď bych ukázal věc, co se hodí častěji, než lezí do smyčku, ale špatný to není. A to je otočka na co nejmenším prostoru. Buď to jde přes zadní brzdu, že prostě tam přilítnu, jo, přilítnu, zahamstnu tu brzdu, normálně natvrdo, aby to jelo smykem, jo, a otočím se, nebo do toho ještě prokopnu spojku, jo, je tam třeba mít rychlost už jako připravenou, aby to jelo. No a jak pustím tu brzdu, tak tomu dát plyn, že jo, samozřejmě je třeba rozumět, aby to nepodjelo. No, tak to je ta jedna možnost a ta druhá je třeba, jakože to hodím na zadní a o nohu, takže já to ukážu a snad se mi to povede. Je přílet, jo, brzda, hele, a jeden odpojkovat a jeden pryč. Na zadní, tak, otočka a jedeme znova zase. Podřadím si brzda smyk, no, to bylo moc, už jsem chytil nohou špatně, to tam ujelo, jo, je vidět, že to není prostě standa, zase smyk. A hned prostě plyn, no, teď to nevyšlo, ten Simpson to nemá úplně výkon, on to neutrhlo od země, no. Takže to bylo takhle, no tak zase na druhou stranu samozřejmě teď pěkně se smyk, jo, a už jsem to nestihl zase vrátit. Na zadní to víš, jo, tak. No a ještě dáme zase smyk, ale a pospojkovat a jedem, no teď by to šlo, ale on to chtěl víc jako, víc toho smyku na zadním kole. Tak tohle byla otočka přes brzdu, jak jste mohli vidět, nejvíc se podaří, ale já to přisuzuju. To může nepřijdu nemám drapák, jo, takže ten předek prostě klouže, to bylo vidět, že to prostě pod tím tlakem podjelo a nepodrželo mě to. Ale teď se podívám na tu druhou věc, která je už o něco složitější, tam je třeba umět to hodit na zadní. A spočívá to v tom, že prostě, jo, já takhle odjedu kousek dál, a že prostě, jo, zastavím, když je slepá ulička a potřebujete se otočit, není možnost jezdit nikam jinam, tak je nejlepší prostě to vzít, buď to otočit vonou jako hrábnutím, ale to umíte na kole, anebo to prostě vzít, jo, hupsnout to na zadní a takhle přes tu zadní nohu se jako otočit prostě, jo. Bohnout to, takže já to zkusím. Jo, jedu, vidím překážku, kam to teď, tak to hupsnu na zadní a o tu, no teď mi to chcípo, takže teď vemu, huknu na zadní a o tu nohu prostě to hodím. Není to tam nic složitýho, až je ten dopad. Mě se mohli trochu jako vidle v brýlích, prostě že jsem měl říct kajíčku, tady to je dobře vidět na zadní. Není na tom nic složitýho, chce to prostě trénovat takhle, jak to já dělám. Dávat pozor. Tak tohle by pro dnešek stačilo, já už jsem docela vyřízený. Ono se to nezdá, jako, ale těch pokusů, co bylo, to, co máte na videu, to nic není. Jsem se snažil pro vás to vypilovat, když tam byly určitý, ne, jako, mezery prostě ve výkonu, jak stroje, tak hlavně moje, protože ten Simpson na to není prostě dělaný úplně. A určitě si můžete těšit na další díly, kde se už dostaneme někam do většího terénu, kde budeme jezdit do kopce, samozřejmě z kopce, nějaký přejezdy přes
přes sklady, vyjetý koleje, kameny a přesně všechno, co najdem, tak se budu snažit jako vám zprostředkovat ve variantě na Simpsonu prostě, protože na velkých motorkách to zná každý a na Simpsonu to prostě přeci jenom není jen tak. Takže se mějte, lajkujte, sdílejte a zkontrolujte, jestli máte odběr daný, protože jestli ne, tak o to všechno přijdete a nebudete z toho moc spát. Takže jo, tak se mějte a čau.